Čau lidi, já jsem Lukáš a jsem tady s Vojtou. A tak jdeme si zahrát Survival Games. Jo. Tak jo. Teď? Jo. Tak jo. Tak a jako my jsme se rozhodli, že si zahrajeme. Jo, čau. My máme skiny youtuberů. A my jsme dobrý bojovníci. Jako před chvilkou jsme hráli Survival Games a nedařilo nám se. Uvidí, jak se nám bude dařit. Jo. Jestli tam budeme vedle sebe. Jo, čau. Ahoj. Tak. A jako dneska jsme se rozhodli, že si zahrajeme tady tu minihru, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších. A pardon. My máme taky tady televizi, ale velkou. To nevadí, tak za minutu. A mě bolí v krku. Já mám nějaký jiný hlas, tak mě bolí v krku. Jo. Tak jo. Tak za 30 sekund začínáme. To bude asi tak chvilka. A navíc hrajeme to na telefonu a Vojta to hraje na tabletu. Jo. A to se dá takhle jako potkat, když to zmačknete oba najednou. Až se vám. Jo, už začínáme. A teď zasínáme. Tak to je dobrý. Jdeme na to. Jo. Tak. Máš nějaký meč? Nemám žádnej meč. Já taky ne. Utíkám To já mám si kilovu. a ozvu se, až budeme mít nějaký meč. Tak, to nevadí. My s Vojtou nemáme žádný meč. Kam jdeme? Pojď na zpátek, možná tam necháme nějaký. Jo, tady je truhla. Jo, Vojto, mám sekeru. Jo? Jedna. Já mám diamant. Jeden. Tak. Jo, máme aspoň nějaký něco. Musíme jít zabít. Jo. Pardon, to byl táta. Jo? A že byste se ptali, natáčím to na Mobizeny. Já vám řeknu, jak se to potom jmenuje. Abyste to stáli a můžete hrát na něco. Jo, teď to musíme zabít. Pojď, kamo? Ne, Vojto, ne, Vojto, pomoct, Vojto. Jo. Hunger nemá. What? Už je mrtvej. Jo. Ty máš jídlo. Já mám jídlo. Navíc mám jiný hlas. Jsem nemocnej. To nevadí. Mám nějaký stejky. Jo, já taky. Ty jich máš? Zase se ozveme, až budeme mít nějaký jiný věci. Tak pro dnešní díl by to bylo všechno. Doufám, že jste se bavili. Doufám, že jste si užili video. Jestli mi, tak mi sdílejte. Také to dejte mi like, komentář a budu se s vámi učit a čau!